No ne, já jsem musel zvýšit ISO, abych udržel na tom velkém ohnisku ten čas, ale abych měl ten minimální jako světelnost, jo. Čili on hodil vysoko F, jo, ale shutter speed jsem nechal 160, abych tam měl, to znamená, ale i tak, to slunko je tak ostré, že to prostě nejde vidět. Slonu jsem mohl dát větší, to ne. Vidíme pár modelů pohání. No tak slona musela jít nahoru, jinak to nebylo. Já právě moc slonu nechci, ono to potom je... Macek. Cože to? Namáhání i poškození. Hezky se to zalítával. Jo? Tak jsem dolů, dotek. Dravec se přiblíží. Černou hlavu. Děkuji Rosťovi za ukázku, poprosím o potlesk. A chtěl bych vyzvat všechny přítomné piloty, aby se neustíchali, až si se přihlásit do pořadí datových ukázek. Modelů je tady dneska celá řada pořadníků.